Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalších čtvrtků s Pedrem. Tentokrát je to díl číslo 39, který vyšel 18.7. 2013 ve čtvrtek v 18.30 už po 39. Tyjo. Přesně, přesně na čas, teda, pokud mi YouTube zase nevytrolí. E, chtěl bych vám v první řadě hrozně poděkovat, hrozně opravdu moc poděkovat za lajky. U minulého dílu jich bylo skoro 2000, tím skoro myslím hodně skoro, bylo jich 1700, ale i tak jste strašně opravdu super, že i po takové době, po 39 týdnech v podstatě jste schopný dát tolku, tolik lajků, tak strašně moc lajků. Jsem Zajímalo jestli nám třeba u tohohle dílu pojede překonat tu dvou tisícovku pomyslnou, kterou jsme jeden čas ze začátku hlavně dávali, protože chápu, že ze začátku na to kouká daleko víc lidí a čím je série delší, tím spíše těžší udržet si diváky. Jo? Je strašně, strašně jednoduchý podle mě, začínat každou, kaž, každých 20 dílů. Jenom já neumím no mluvit. Nic to už víte. Podle mě je daleko jednodušší začínat A20 dílů novou sérii, protože vždycky lidi to baví, že jo, to nový. Ale opravdu, aby koukali na 40 dílů jedné série, nebo když to převedu do jako Minecraftí, tak 90 dílů, tak to už jakoby je, je si myslím složitější. Možná, že je to jenom můj pocit. Klidně mi na pocit, klidně mi napište do komentářů, co si o tom myslíte vy. A <laughs> já si zrovna čtu nějaký komentář, ale já, to, já na to zareaguju až potom samozřejmě. Oh, a minulý čtvrtky mají 19 tisíc lídnutí, skoro 20 tisíc lídnutí. To je tím, přesně tím, že, že tam je pozadí ten Minecraft obrázek a spousta lidí, který na čtvrtky normálně nekouká, si řekla, aha, že by, že by hrál v Minecraft pozadí a pak bohužel zjistila asi, že ne, takže proto to tak je. Uh, Nicméně je to vtipné, je to vtipné. Určitě dám zase nějaký obrázek, který najdu do pozadí. Spousta lidí, že jako jo, že jako ne. Já jsem se každopádně, je to, je to hodně i na mě, bohužel. Samozřejmě hodně i na vás a hodně dám na vás, ale hodně i na mě. A mě už ta postavička s tím jednoduchým, jednoduchým pozadím prostě nějak přišla taková ohraná. Takže jsem se rozhodl tam prostě dávat nějaký screen, Uh, někdo tam psal, že stejně na to nebude koukat nebo něco takového, že tohle, že stejně si to pouští, to já nikomu neberu. Pro mě to není žádná práce. Já docela ve hře občas screenu. Já mám třeba do foroty 50 screenů, který můžu do pozadí dát. Mě je v podstatě jedno, jo, že, že, tam bude screen. Pro mě to není větší práce a prostě mi to přijde takový unikátnější nebo lepší. Nevím. Nevím, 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 nevím. Takže to jsem řekl, to jsem vám chtěl poděkat Někdo mi psal do komentářů nebo, nebo do, na e-mail, abych se vrátil v úvozovkách zpět ke kořenům, abych, abych zase dělal ty rubriky, ale ono za přesně jak to ten dotyčný psal, jo, já aktuálně jsem na tom opravdu strašně hrozně moc blbě, špatně s časem, je to hrozný, je to fakt hrozný. Já asi bych se měl i omluvit za to, že v úvozovkách, hodně v úvozovkách, na ty čtvrtky teď kašlu, ale ono to tak není, jo, ono to tak není. Já na ty čtvrtky nekašlu už jenom proto, že pořád vycházejí pravidelně. Pořád vycházejí stoprocentně pravidelně. Pokud mi opravdu YouTube nevytrolí, tak, tak já jsem měl vždycky čtvrtky připravený. V 18.30 měli by vždycky vydaný. Asi třikrát se stalo, že YouTube to pokajdil, a byli třeba o 20-30 minut díl někdy o ale, ale vždycky byli připravení. to znamená, že to je to, je to hlavní, co, v čem ty čtvrtky jsou silné. já vím, že to víte a prostě to opakuju zase zas, zas a znova, zas a znova, ale já na to nekašlu, prostě já mám spoustu práce, mh, navíc prostě teďkon syn a tohleto, e, nechci o tom nějak teďkon do detailů mluvit, ale úplně teďkon e, má jeden člen ne, nepřímo, ne, není to ani můj syn, ani moje žena, ani prostě nikdo z mých rodičů a takhle, ale nepřímo jeden člen naší rodiny má takový komplikace trošku, a Takže to takový je ještě takový neveselý, nechci to víc specifikovat, ani se na to neptejte, já bych to snad neřekl, nebudu se o tom víc rozšiřovat, ale prostě je to teď, chci jenom tím říct, že je to takový krušný, krušný období a prostě je to takový zvláštní, nebo ne zvláštní, je to těžký, no teďko, je to fakt těžký a No, takže tak, no. Já vím, že to říkám pořád, vím, že to říkám pořád, ale já to natáčení mě to baví, jo. Spousta lidí píše, Uh, ať víc, víc, ať prostě na toto, to, ať, uh, ať na toto, toto, to, a toto, to, tamto, a tamhle to a tohleto, tohle to tamhle. to. <laughs> ne, ať, ať jako by točím míň nebo něco takového, ať se věnuju víc rodině, o, o to vůbec nejde, já točím jenom, když mám na to čas, když mám volno a není to tak, že já k tomu jdu a zase musím točit, zatím jsem to tak neměl a pokud, pokud jsem měl takový pocit, vy třeba uh, párkrát jsem už neměl náladu na Minecraft, jo, uh, tak jsem prostě netočil ten Minecraft, jakoby. já nepotřebuju, nebo takhle, nemyslím si, že je dobrý každý, každý měsíc dělat, že si dám, že si dám pauzu, ale, ale prostě to nezmiňuji, že jo, tak týden nejsou, nejsem není Minecraft, to jakoby nemusím dělat informačku o tom, že týden nebude Minecraft, jo, já celkem zatím to funguje tak dobře, že pokud jsem neměl chuť, tak jsem něco týden prostě netočil, klidně i 14 dní, že jo, ono je to, u mě to je dobrý v tom, že já většinou točím dva díly za sebou, a to znamená, já si natočím dva díly a v podstatě pak, když je vydám jednu tak 14 dní to nemusím točit, i když na to nemám chuť. Jo. Nicméně u Minecraftu to teď opět zase přešlo, nebo ne, ne opět, už dlouho, už dlouhodobě. mi Minecraft strašně moc baví, ale to nic, to nic. když bych vzal ty rubriky z osobního života, tak z osobního života to všichni víte. Pojďme si to tady zopáknout, jak, jsem to, jak jsme to dělali dřív tak z osobního života, jakoby kromě té změny práce a kromě toho, že opravdu je toho nějak hodně, tak není nic moc. Byl jsem zahuzen v kině, nebo ne zahuzen, s nějakým, s jedním kámošem, s kamarádem, který taky kouká na mafii u mě. <laughs> taky, taky, který kouká na mafii u mě ale na čtvrtky nekouká, že to stejně neuslyší. Byli jsme na Pacific Rim, já jsem to hodnotil na CSFD. Mimochodem mám tam profil Pedrousek, uh, tak si tam můžete mě najít, doby byl na CSFD. A píšu tam nějaký takový občas komentáře, se snažím. Nejsem žádný kritik, píšu to tam i v tom svém profilu. Nejsem žádný kritik, nejsem žádný uh, nějaký horlivý spisovatel, nebo nevím co, nerozumím filmům, jsem totálně amatér, nebo neznalec nebo like, ale prostě mám občas chuť se jakoby podělit o svůj názor, takže nečekejte o to žádný zázraky, prostě tam napíšu třířádkový komentář většinou k filmu, na kterém jsem byl v kině v poslední době. Za rok 2013 se to snažím psát opravdu svědomitě snad ke všem, ale moc mi to nejde. No, každopádně Pacific Rim, se bych, když bych mohl, když by mi to nebylo blbý, tak bych shrnul ve dvou slovech, neurazí, nenatchne, jo? takže to bych vám chtěl říct, tak to je z osobního života. Co se týče let's a takovýchhle věcí, tak tam nejsou žádný změny, když to vezmu tady na, ten, na, tu plochu Pedros Game. Tam pořád všechno přistarím. Bořiči mítů jsou nároční. Není aktuálně čas. Rozhodně mám už v plánu další dvě nebo tři, tři dva nebo tři díly stoprocentně ještě budou, ale až bude prostě čas. Jo. Primárně pro mě točit Minecraft, můj na Grunexu točit Minecraft, točit čtvrtky, hardcore, který už doufám, že někdy cípnu. ale jak už jsem říkal, tak prostě to není můj styl. Já prostě to pojedu na, jakoby jak můžu, ale Doufám, že už někdy konečně něco selže a já umřu, abych už se konečně, protože já mám vymyšlenou tak super sérii, tak skvělou sérii, jo, která bude tak strašně všechny bavit a bude tak strašně oblíbená a nejoblíbenější. Možná, že už se ale nemám na ní prostě prostor, nemám na ní čas a myslím si, že všichni si tam přijdu na svý, protože. Nebudu, nebudu, nic víc říkat. Tak. Jinak e, ještě, co bych řekl, jako do osobních informací, tak neustále tvoříme na Mineru nové věci, teď se tam dělají profily, já nevím, jestli někdo z vás Miner sleduje, a nebo ne, ale rozhodli jsme se tam ve velkou změnu, doteďka jsme psali články jednou, jednou denně, ale už poslední asi 14 dní píšeme jenom občas, když prostě je ten článek opravdu dobrý, protože jsme zjistili, že není úplně super vydát články za každou cenu, když jsou o ničem. To znamená, že když se podíváte, já nevím, na poslední 3-4 články, tak vyšly v minulých 14 dnech, ale ty články opravdu stojí za to, je na nich vidět, že si s nima někdo dal práci, že to prostě není odfláknutý. Jo? Už ty články za něco stojí. Plánujeme tam trošku rozjist profily. Už se s tím moříme fakt dlouho, ale to, to už bych jakoby nechal. Rubrika, kde mě můžete vidět, nemůžete mě vidět nikde. Už se tak nějak domlouvám na turné Let's Playerů. Měl bych být na 100% v Plzni. Na 99,9, tedy radši řeknu. Nevím, co se kdy může stát. Můžete mě možná, možná na 90%, já mám rád ty procenta, vidět příští týden na vodě, možná s klukama pojedeme vodu, příští, vík, příští víkend, teď jsem si něco zavřel a nevím co, to nevadí, Berounku pojed, budeme vyjíždět v sobotu ráno z Dolan, z, u Chrástu, nebo u, tam od u kempu pod Chrástem, kdyby někdo věděl, kdyby někdo jel třeba, tak se tam může rozlížet. A my budeme končit tady v Čivicích, já tam kousek máme chatu, takže budeme končit v Čivicích a tam budeme spát jakoby ze soboty na neděli. To je jenom tak, takže mezi těma těma, mezi Čivickým a Dolanským jezem se budeme, Dolanským a Čivickým respektive, se budeme pohybovat v sobotu, celou sobotu. Takže tam, kdyby někdo jel vodu, tak třeba mě tam uvidí. Jak říkám, budeme vyjíždět Nevím, někdy podle mě tak desátý. Ale není to stoprocentní. Není to stoprocentní. Potvrdím vám to příští čtvrtek, jo. Když by někdo opravdu jel, tak příští čtvrtek vám to potvrdím. Uh, no, deset minut a je to tu. Takže to kde mě můžete vidět? A teď už půjdeme na ty komentáře zase. Uuu, 692 komentářů. Já doufám, že jsem neslíbil minule, že se jim budu věnovat. Já vím, že jsem hrozný, já fakt jsem hrozný. Já strašně moc se omluvám, jestli to slibuju. Vím, že spousta z vás tam asi píše super komentáře, ale za prvý se to opravdu nedá stejně všechno přečíst. A tak no. Tak já to vezmu asi od zhora výjimečně. Ty jsi byl v Třebíči, ano, byl jsem tam na schůzce. Jan Dru, Dru, dzurna. Já se to asi musím přiblížit. A, tak, Dzurnak. takže tak. Jinak dneska je 18.7. 11 hodin dopoledne, teď to nahrávám. <laughs> Aris Rhaman, Rhamma, Dianto. For sure, dude, you hit the nail of the head. There are also man, check it is game, one of the better online ones I've seen in a while. Hmm. 18 lajků. Uh, odstranit. <laughs> tak, nějaký tady. Uh, Zuzana Krenželáková. Ahoj Pedro, ako sa máš? Mám sa dobré. Chcem sa Len opýtat, či by si někdy urobil špeciál, jasné, ak by se ti chtělo, mohl by si chuť o čas, kde by si nám porozprával nějakou historiku svého života, například, byl jsem na brutální pařbe a bylo by to fantastické, no ještě jedna otázočka, věř vyslovit, těl zkomercionalizovat tělnější, je, to dáš. <laughs> tak, Mr. Shifto, Pedro jsem zklamán, šel jsem do papírnictví a prodavačce jsem řekl, že chci čtvrtky s Pedrem a tam mi řekla, že nic takového neexistuje. tak to bylo nějaký špatný papírnictví, asi nebo nevím. Tchíně zabila, tchýně to zabila. Táňa, ten Tania, CZ Videos, Zabila, no. super superhero CZ. Škoda, že Pedro neprodá na Real Geeku i Pedro kraťasy, Pedro Boty, Pedro Trenky, Pedro Fusekle, Pedro brýle, Pedro Čepice. Proč vlastně není vůbec Pedro Shop? <laughs> jo, to je vtipný. Mimochodem, s Real Geekem teď jednáme o nějaký nový seri v řadě Triček, který budou mnohem lepší, doufám, budou nějak propracovanější. Uvidíme, a obecně tak. No. Hmm. Tak jedu dál, jedu dál. Cože? Z SPZ co? Ve stříbrném autě? Ne, ve stříbrném autě jsem určitě nebyl. Petra, já tě viděl dnes 13.7. s mojí sejrou na Doubravce. Počkej, 13.7. byla sobota. Čekal si tam ve stříbrném autě? Ne, spz určitě bych nečet. Ale... Styko nejsem jistý. A kde? Kde u větnamského ve stříbrném autě 13. Ne, podle mě ne. Podle mě jsem to nebyl já teda. Nepamatuju si, že bych někde takhle byl. Uh, Bisí groj, pokud bych měl říct, co mi vadí a vnesem trochu kritiky, bylo by to asi to tvé neustále zveličování editace videí. Je mi jasné, že při samotném točení boří, že hodně času přípravu, ale nějak nechápu, co děláš dvě hodiny při editici, když tam ve výsledku jsou dva, tři timelapsy zrychlení a pár stříl. Chápu, že někdo by v životě nestříhal, to zádá už, ale to tvoje neustále přímo, jak si s tom dal moc práce, je už trochu otravné. Není to z mé strany jenom připomínka. Mě fakt, já si myslím, že, že to dá ty dvě hodiny práce. Ono to není, jakoby musím rozmyslet, co tam bude, jak to bude dlouho. Já věřím tomu, že asi většina lidí nebo nějakých možná někdo jako, jako ty asi edituje víc, ale pro mě, pro mě já jsem opravdu na těch strávil dvě hodiny práce. A není to zveličování, je to zveličování, není to zveličování, není, protože já prostě nejsem zvyklý takhle editovat. Já ani si nemyslím, že to třeba k, let, k sovu let's play patří a pro mě je to prostě dost, Takže takže to bych chtěl říct ale jakoby ano, dvě hodiny se to určitě nahrává. A teď, když se zamyslím, teď porovná nějakých hlasitostí, ty střihy, to docela trvá, udělat prostři, třeba v prvním díle ty prostři, to trvá, aby to tak nějak vypadalo, aby to šlo za sebou, aby tam to nebylo moc, takže to určitě, určitě to zabere dost času a hlavně, hlavně render zabere dost času. Ono, jakmile tam je zrychlení, tak mě to rendruje hodně dlouho, takže fakt to ty dvě hodiny jsou a není to rozhodně zveličování. Tak, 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 tak. Omluvíš se 50krát za čtvrtek. <laughs> Anička strofová. Tak. Tady někdo píše taky něco. Ty já nevím vůbec, co mám číst tady. Tady je to fakt tolik. Já pojedu prostě, no já nevím, tyho To je hrozný, fakt. Já bych si měl někdy opravdu věnovat těm, těm komentářům. Ale pojmenuj to čtvrtky s negrem. Proč? <laughs> Gaming blog CZ Přiznej nám, kolik už si utratil euro v letních slách na Steamu? Ani jedno. Já jakoby nějak nejsem takovej, že bych za každou cenu. Já bych ty hry stejně nestěl hrát, takže já jsem rád, že stíhám to, co mám. Z TV. CZ. Pedro si nejlepší let's na světě a já jsem tu nejfanda, si fakt borec. TV. CZ TVCZ odpovídá. Dal jsem mu odběr před třeba hodinama. <laughs> Asi fakt nej... Asi nejfanda, like boss. <laughs> jo no, tak stává se no. No, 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 no. Petro, budeš to zase se majnuj? Neplánuju to do budoucna. Lovat, lovat, lovat. Do budoucna to neplánuju. Uh, takže tak. Tak jsem zpátky. Já se omlouvám. Byl malinký střih, protože přišla žena domů. A já se opravdu hrozně omlouvám. Ale budu to muset bohužel ukončit tenhle ten talk. Já slavnostně slibuju, napíšu si to tady na cedulku, že příští tolk opět bude velmi komentářový. Opravdu se všem omlouvám, že na ty komentáře teď kašlu, i když by to mělo být jedna z primárních věcí, protože jsou ty čtvrtky. Ale prostě teď je takový blbý období v uvozovkách, takže fakt to nestíhám a hlavně teďkon obecně, teďkon tyhle poslední tři 4 dny je jakoby hodně špatný období, jo, já opravdu to nechci specifikovat, není to, nech, nechci vůbec se o tom jakoby bavit nějak nebo to, rozhodně nemusíte mít strach, že něco něco je jakoby uh, hroznýho nebo to ne, nebojte se, ale prostě jenom časově teď to nebudu zvládat, každopádně prosím vás všechny, dejte rozhodně lajky, pokud se vám tenhle díl líbil, pokud mi chcete podpořit, pokud chcete ukázat, že ty čtvrtky pořád máte rádi, Uh, opravdu budu za to moc rád, vážně moc a díky tomu mě ty čtvrtky pořád baví, jo. A další věc je ta, napište ty komentáře, opravdu napište co nejinteligentnější, co nejsmyslupnější, co nejlepší dotazy a já vám slibuju, že příští talk, i kdyby to mělo trvat 30 minut, tak se těm komentářům budu věnovat, opravdu si na to udělám čas, jo, uh, napíšu si tady prostě cedulku na počítač, příští talk prostě, že, že komentáře a pojedeme komentáře, opravdu vezmeme hopem, letem, světem, uh, ty věci. Doufám, že jsem udělal tomu dotyčnému radost, že jsem se tak trošku vrátil do těch starých kolejí. A už to tady nebudu prodlužovat. Děkuji vám za poslech a mějte se hezky a těším se příště. Nebo uh, o víkendu vyjde, vyjde podle mě hodně, hodně dobrý díl Minecraft Let's Play. Budu stavět. To naš, ten náš baráček, bude tam i timelapse, snad poprvý, mém let's play bude timelapse i s hud, podkladovou hudbou, Uh, takže se na to můžete těšit. Kdo jste neviděl Mafii, podívejte se na poslední díl Mafie, 17, tuším, že to je. Jsou tam taky dva takový vtipný timelapsy bez hudby, jenom zrychlení, takže se na to koukněte a už to nebudu prodlužovat. Mějte se hezky, těším se příště, ahoj.